Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dvojice příkladů pod sebou 12 minus 2 minus 6, jak souvisí s příkladem 12 minus 8. Pokusím se na to přijít na číselné ose. Horní příklad byl 12 minus 2 minus 6 a dolní příklad byl 12 minus 8. Rovná se. Tak oboje začíná na 12. Tak je to minus, musíme ubírat, jdeme doleva. Minus 2, minus 1, minus 2, jsme na desíce, minus 6, minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dostal jsem se na čtyřku. Sem postupně odečet minus 2, a potom ještě minus 6. 12 minus 8. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8. A také je to 4. Jak to spolu souvisí? Oba dva příklady mají stejný výsledek, protože. Ten horní příklad je rozklad toho dolního příkladu. Osmičku jsme rozdělili na 2 a 6 a postupně jsme odečetli. Takže víme, že 12 minus 2 rovná se 10, minus 6 rovná se 4, čili když toto odečtu na jednou, 12 minus 8 rovná se 4. Tak tady už vím, že tyto dva příklady budou mít stejný výsledek. 12 minus 5, kdo to víte? Je to 7? Zkusíme to. Protože si to můžeme zkontrolovat pomocí rozkladu. Pětku rozložíme na 2 a 3 a postupně odečteme. 12 minus 2, 10, minus 3, 7. Výborně. Takže už víme, na co nám to je, že můžeme vypočítat nejdřív rozklad a potom to odečíst na jednou, anebo vypočítat na jednou a rozkladem to zkontrolovat. Tak a všechno si to procvičíme na Pexasu. 12 minus 7. Který příklad, který rozklad k tomu patří? Hledejte. Už mám. Minus 2, minus 5. Jedeme dál. Tady je rozklad. Kterému příkladu pomůže tento rozklad? Minus 2, minus 1 minus 3. A už hledáme dál. 12 minus 4. Postupně jedna dvojka, druhá dvojka. 12 minus 5. Tak to máme hned pod tím. Rozklad. A zde máme rozklad. 12 minus 2 minus 6. Který příklad? 12 minus 8. Pozor, tady se nám mezi to dostal 11. 11 minus 6, rozklad 11 minus 1 minus 5. Pozor, to je od 11. Tam stačí k desítce jenom 1. No a poslední dva příklady. 12 minus 6, čili minus 2 minus 4. A poslední. Tak. A máme všechno hotovo, vypočítáno, procvičeno. Tak se dejte do práce. Vy.